Títít. tak všichni ready? já teda moc ne, ale myslím že to zvládneme takže pustíme si uh, jedno takový intro video jako který už asi budete znát, vzhledem k tomu že teď Twitch z dokonce udělal i reklamu, takže myslím že na není <laughs> myslím, že tam, myslím že to všichni jako budete už znát dobře ale uh, v každém případě jdeme na to já doufám že to bude fungovat apply change Mají ten exploit normálně předělali fakt úplně celý, prostě. A já to snad nějak zvládnu. Tak jo, takže dáme si prostě to drobný entry a pak jdeme hnedka na to. Tak jo, takže dáme a pánové, to, co jste právě viděli, tak byl takový malý entry od Blizzardu na akci, na kterou se můžete těšit, která bude probíhat v následujících dnech. A jmenuje se European Road to BlizzCon 2015. Proč European? Je to kvůli tomu, že tahle ta akce probíhá po celém světě. Já teď, když to zkusím říct tak nějak ze svých znalostí, tak jedna by měla probíhat v Americe, jedna by měla probíhat někde v Ázii, nebo dvě by měly probíhat v Ázii, a pak by měla probíhat ještě snad další dvě posti v některých uh, částech světa, uh, kde se hrají Blizzardí hry a to se hrají po celém světě. Uh, co na tom tak strašně moc unikátní, tak je to, že tohle to je první takovýhle počin, na který se můžete těšit vlastně vůbec v České republice. Pro gamingové akce tady jsou, mají velikou historii, můžeme třeba jmenovat uh, všechny Landcrafty, které se tady dělají, můžeme jmenovat třeba Asus Finals, Můžeme třeba jmenovat starý Invexic a potom třeba Grodex Challenge a další prostě kapy, které jsou jakoby skvělý. Ovšem tohleto, co bude teď probíhat, tak se dá srovnávat svojí velikostí snad akorát s některýma polskýma, případně jako zahraničníma akcema typu Dreamhack. A asi úplně nejlepší porovnání tak je s Intel Extreme Masters v polských Katovicích. Už jen kvůli tomu, že na pořádání této akce tak byla přizvaný, přizvaný ESL který prostě, jak víme, tak dělá skvělé akce. O co se teda jedná a co byste nějakým způsobem neměli minout? Takže tahle akce uh, je dělaná pro všechny fanoušky Blizzardích her. Není to jenom pro programery, je to pro všechny fanoušky Blizzardích her. A Blizzard se na tom skutečně dali záležet, takže na místě si můžete zahrát prakticky cokoliv, co znáte. Uh, a ještě než vám ukážu ty hry, tak se to klidně můžeme jako vyjmenovat, že jo. Všichni, spousta z vás tady hraje World of Warcraft, spousta z vás tady hraje Diablo, spousta z vás tady hraje Starcrafty, <laughs> spousta z vás tady hraje Hearthstone, třeba jako já. Uh, hromada z vás začala hrát Heroes of the Storm a hromada z vás si chce zahrát Overwatch, kterou si můžete tam moc na místě zahrát. Tak, když na to třeba ještě koukneme dál, tak zároveň na místě se budou hrát uh, tři ohromné turnaje. To je právě ta pro-gamingová část, uh, kterou uvidíte i na streamech, o kterých se povíme za chvilku. A je to teda uh, finále evropské kvalifikace na samotný Bliskon v Americe, Virus of the Storm, potom v Hearthstone. Uh, ty jste už možná mohli vidět, protože se probíhaly online kvalifikace, které jsme uh, komentovali. Já s některýma dalšíma komentátorami, jako byl Dolík, Mirary, Aleš a další z pražský herny Skillzone. A zároveň tam bude asi nejzajímavější věc, kterou mám pocit, že v Čechách jako vůbec jako nemá obdoby. A to je evropský finále ve World of Warcraft arenách v PvPčku, který jako si myslím, že každý fanoušek WoWka by asi měl nějakým způsobem vidět a znát, aby viděl nějaký pořádný propleje po těch lidí. A další aktivity, na které se můžete těšit na Routu Bliskon, tak je teda. Přepokládám, že primárně pro vás, tak Overwatch. Hra, na kterou spousta z vás čeká, chce si zahrát, tak bude k dispozici 120 počítačů, aspoň ta podle ty infografiky, kterou tady vidíme. Mělo by být rozdělené ve dvou sektorech v rámci té auto arény, takže by se nemělo stávat, že by tam ty počítače byly plný jako neustále, i když těžko říct, jak to tam jako bude reálně vypadat. <laughs> A my, my, co, my, my co známe fronty na games Comech a podobných akcích, tak víme, jak to občas je zajímavý a nahuštěný. A zároveň se tam budete moc zahrát nejnovější expanzi do Starcraftu, a to je Legacy of The Void, která je uh, taky jako uh, úplně nová a samozřejmě ještě jako není venku, pokud nemáte beta test a neviděli jste některé uh, části hry, které jsou dostupné pro testery. Tady dokud, když se podíváte na oficiální stránky uh, Routu Blizzcon, jako v té evropské, tak na eurbrtb2015.com e tak najdete už i soutěžící v jednotlivých hrách. Uh, aktuálně, respektive snad dneska byly doplněný uh, právě soutěžící, který se budou rvát o ten 100 000 dolarový prize pool ve WoW arenách. Já vám tam nechci úplně moc jako mluvit, protože to jsou věci, které jdou trošku mimo mě. Já můžu maximálně mluvit o Hardstoneu, kde tady máte právě ty lidi, kteří jsme my viděli na těch online kvalifikacích a kteří se prorovali do této posmičky. No a pak tady samozřejmě máme týmy z Heroes of the Storm, o kterých vám řeknou víc ostatní streameři, kteří budou zainteresovaní do této akce. Myslím si, že tam jako fakt se máme na co těšit. A jestli někde bude zajímavý ten jestli někde bude zajímavý ten uh, zajímavý, zajímavý, pro gaming, nebo spíš zajímavý play jakoby ve všech těch, těch hrách, tak to bude prostě tady. Kde se tato akce koná a v případě, že tam nebudete, tak jak se k ty akce můžete dostat? Uh, tato arena, teda tato arena, tohleta akce je strašně unikátní tím, že se bude hrávat v u aréně v Praze, což bych řekl, že je jako něco neskutečného, jak už jsem to jednou říkal. Já tady v utu aréně asi úplně jako nemusíme mluvit, je to jedna z největších a asi jakoby nejlepší budova na tohoto dělaná, už jen kvůli tomu, že v U2 aréně se občas odehrávaly některé a uh, v Magic the Gathering, to je zase profesionální jedna karetní hra, ve kterých se dělají taky veliké akce a veliké turnaje. A myslím, že tam snad proběhly i nějaký GP, ale o to, tom, to vám neřeknu jako úplný detail, to vám případně řeknu kamarádi, co hrajou uh, Magic. A Předpokládáme, že ta hra bude samozřejmě nervaná, což bude zajímavý. A k tomu právě vznikají uh, některé informace, a to je to, jak se na tohoto akci dostat. Uh, pokud se koukáte na uh, ten záznam, tak veškeré lístky už jsou dávno fuč. takže maximálně můžete zkusit uh, poptat některý známý, jestli třeba nemají nějaký free tickety, nebo případně pokud si zvládli koupit, tak uh, pokud nemají nějaké uh, early access tickety, uh, tak se tam můžete dostat. Bude to fungovat tak, jak to funguje právě v Polsku, v Katovicích, a to je to, že pokud máte koupený free entry ticket, ty tikety tuším, že jste da free entry. Pokud máte koupený early access ticket, ty tikety stále tuším už něco okolo 20 eur, tak máte zaještěný vstup na akci. V každém případě. Nevím, kolik těch tiketů bylo, takovýhle informace nemáme, ale myslím, že jich pár tisícovek bylo. A v případě, že budete mít free, free entry tickety, tak budete vpuštěný vlastně do té O2 do Areny, do kapacity celé o Já jsem v o docela strávil hodně času, já jsem tam pracoval a dělal jsem na některých koncertech a akcích, takže vám můžu říct, že kapacita o je něco kolem 14 000 lidí. A vzhledem k tomu, kolik uh, se tam chystá lidí, tak si nejsem úplně jakoby přesvědčený o tom, že by to tam mělo být tak strašně narvaný, aby se tam jakoby nikdo, zna nikdo jakoby nevešel. Takže zaslách jsem, že tady vznikne některý takový zajímavý uh, diskuze o tom, že by se tam jakoby nikdo neměl dostat. Samozřejmě může se to stát, uh, nám se to málem stalo, když jsme právě byli uh, tři roky zpátky v polských katovicích kdy jsme tam měli tenkrát na šampionát uh, League of Legends tak jsme si říkali, jako jestli nás tam vůbec pustí a pustili nás tam skoro jen tak tak, protože ze zákona v Polsku, jakmile máte prostě plnou kapacitu budovy nad nějaký rámec, tak už vás tam prostě nesmí ze zákona pustit a zároveň z druhého důvodu, protože to je bezpečnost, protože uh, bejt v, jedný, v, je, v, jednom, v, jako v jednom objektu s x tisíc lidma jako není úplně příjemný a není to rozhodně jakoby, úplně ideální situace Tak uh, V hotelech a dalších věcech mluvit na vodu pokud tam budete chtít jet, tak určitě už jste si něco takového zjistili. Uh, už jen kvůli tomu, že ta akce proběhá celý dva dny, na které chcete být na obou dvou, je to sobota a neděle. A harmonogram ty akce tak najdete tady dole, s tím, že harmonogram ještě teda není úplně dodělaný, jak vidíte, je to prázdný. Samozřejmě očekáváme, že v nejbližších dnech, protože Routu Blisk má být zhruba za dva týdny, když dělám ten záznam, takže to bude prostě během několika dní, do Takže očekáváme, že tady prostě uvidíte něco jako první zápas, druhý zápas, třetí zápas, čtvrtý zápas. A potom jsem zase informace, že by tam měly být nějaký uh, feature meče ve StarCraftu a pak ještě spousta zajímavých věcí, které jsou trošku mimo. A to je to, že, se, uh, že tam bude uh, soutěž pro cosplayery, na kterou se taky strašně těším, protože to je věc, která doprvází snad všechny Blizzardy akce. A já, když jsem viděl minulý rok cosplay soutěž přes Virtual Ticket na americkém Bliskonu, tak jsem se nestačil divit, kam až jakoby některý cosplay se hají a jak kvalitní dokážou ty zpracování být což bylo neuvěřitelný. Já v Čechách, znám, v Čechách a na Slovensku znám spoustu kvalitních cosplayerů a věřím tomu, že někdo z našich si odnese tu Grand prize Hraje se asi o 2000 eur nebo nějakou takovou částku, takže taky stojí za to. Tak. Uh, toť by takový nějaký uh, velice, velice rychlý antré té akce. Uh, co vám ještě můžu říct, tak pokud se na tu akci nemůžete dostat, jakože vás bude asi většina, tak uh, jsou připravené uh, dva streamy. Jeden stream bude dělat uh, přímo uh, Blizzard ve spolupráci s ESL, uh, uh, který bude na, oficiálních Blizzard, na, na oficiálním Blizzardní Twitchi. Jestli těch, uh, jestli těch streamů bude víc, nevím. Tak, takové informace nemám předpokládám, že to bude něco, že, že, něco bude na Twitch TV lomeno Blizzard a pak pravděpodobně budou nějak rozfázované ty streamy, že bude třeba Twitch lomeno Play Hearthstone, Twitch lomeno Heroes a tak dále a tak dále. Nevím, nedokážu prostě říct. Co vás asi zajímá taky hodně, tak jestli bude nějaký český stream z akce, ano. Český stream bude bude ho zaštěťovat režie a produkce z Prima Coolu, což si myslím, že jsou chlapy a dámy na svém místě, který vám přinesou určitě skvělý zážitek. A všechny ty zápasy, které právě budou na Road to Blizzcon, tak vám přinesou český, čeští komentátoři a moderátoři, na který se můžete těšit. Bude to naprostá bomba. Takže, to je takový nějaký velice rychlý antre, který bych rozhledat k Routu Bliskon řekl. A jak říkám, těšte se na to, přijďte, bude to určitě stát za to, bude to naprostá bomba. A hlavně pokud tam nepřijdete a ta hra nebude plná, tak se taky nemusí, tak se taky může stát to, že příští rok třeba European Routu Bliskon nebude, což by byla strašná škoda. Takže přijďte. Přijďte podpořit gaming v Čechách, přijďte podpořit uh, Blizzardí hry a buďte ty fanoušci, který se prostě jednou za čas zvednou, skipnou ten raid ve nebo skipnou prostě Daily Quest v Heroesech a budou se zahrát nebo budou se podívat a seznámit s lidmi na Road to BlizzCon. Můžeme tak se bavit o spoustě dalších věcech, jako že třeba na místě bude na prodej uh, Blizzardí dír, to jsou prostě oficiální plišáci, oficiální figurky, oficiální trička. To jsou věci, které si normálně koupíte maximálně s docela brutálním clem a docela těžkou poštovní přirážkou z Ameriky, takže fakt doporučuju se tam jít na tohleto kouknout a úplně ideálně tam utratit i nějaký ten bakšiš. Poslední věc, která by vás ještě mohla zajímat, tak je to, že všichni, kteří by se měli dostat do arény, tak by měli dostat od do takovej, takové <coughs> uh, takovej uh, kód, který když použijete na svůj Battle.net účet, tak byste měli dostat uh, nějaký in-game věci, jako dostáváte na, za virtual ticket nebo za, za příchod na Bliskon. Mělo by to být nějaký pet dovovka, měl by to být uh, ko, uh, ten Uh, power cardback do Hearthstone pak by to měl být takový speciální podivný mount do Heroesu. Je si, že si nejsem těm úplně jistý, ale to jsou věci, které taky asi zjistíme na místě, takže uvidíme. Bude to určitě bomba. Tak, tak se dáme chvilinku QA, protože jsem uh, požádal moje moderátora, aby mi případně postahovali nějaké informace a nějaké uh, nějaký údaje, uh, nějaký údaje O dotazech. Takže když tak počkám, pokud je tady někdo v četok, kdo by měl nějaký uh, dotaz, který bych chtěl vědět. Já už tam koukám dneska němu jo. Nějaký dotaz, který bych chtěl zodpovědět, samozřejmě jsem chtěl říct. Budou lísky jako by na místě? Ne, lísky, jako, jako pokud vím, tak lísky aktuálně už nejsou. A jak jsem říkal předtím, tak všechno je vyprotáno. Tak. Vypadá to, že tady nic dalšího není. Ty budeš moderovat Routu Bliskon. Moderátoři a komentátoři akce tak budou zveřejněni před uh, Routu Bliskon. Na, ve všech hrách. Za jakou se tam bude moc nakupovat? Uh, já jsem tohleto čet a nevím. Samozřejmě předpokládám, že tam budou jako funkční eura jako na všech těch akcích. To jenom říkám jako ze své zkušeností, prosím. Toto nejsou oficiální informace, to jsou informace, o, jako který vám říkám jako fanoušek, který na takovýhle akci jezdí a může vám říct, že prostě kdekoliv jsem byl, tak v vždycky tam brali eura. Takže předpokládám, že když jsme v Evropě, takže tam vždycky budou brát eura. Tak, Vypadá to, že tady asi není jakoby už z dalšího. Takže dámy a pánové, toť uh, všechno, co jsem vám říct ohně do tu bliskon. Já jsem moc těším na to, že vás tam bude spousta. Potkáte tam a mě, potkáte tam určitě spoustu dalších lidí z herní komunity. My tam budeme všichni. Jestli tam budete vy, tak tohle to už je na vás. Těším se na vás a uvidíme se 3. a 4. října na Routu Bliskon. Díky. Kat. Kolik máme?